Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Matějka a mám radost, že jste se dostali až k tomuto videu, ve kterém vám chci říct něco málo o sobě a také, proč vznikl tento web. Tak tedy, finančnímu poradenství se věnuji již 12 let. Začínal jsem s produkty jako stavební spoření a životní pojištění, poté to byly úvěry a hypotéky a nakonec i investice, analýzy a finanční plánování. Dnes už je to o finančním poradenství, tak jak ho vnímám já a jak byste ho měli vidět i vy. A proto jsem spustil tento web, abych vám přiblížil a propagoval práci finančních poradců. Dal jsem si za úkol ukázat vám rozdíl mezi prodejci různých finančních produktů a skutečným finančním poradcem. Ten s vámi naváže dlouhodobý vztah, získá si vaši důvěru, sestaví vám finanční plán a pomůže vám s jeho realizací i při řešení změn a nenadálých situací. Také je důležité, aby tento finanční poradce byl nezávislý, aby vám mohl porovnat a nabídnout produkty od různých finančních institucí. Já mám svůj finanční plán, který mě naučil, jak pracovat s penězi, tvořit si rezervy, plnit si svá přání, neplatit zbytečně za drahé pojistky a předcházet neočekávaným a krizovým situacím. A protože stále potkávám hodně lidí, kteří mají v této oblasti velké nedostatky, rozhodl jsem se pomáhat i prostřednictvím internetu. Je to pro mne i zdroj nových kontaktů, ale i něco nového a věřím, že to přinese radost a pomoc nejen mým známým, stávajícím klientům, ale i dalším lidem a také, že to obohatí mou komunikaci s klienty a s lidmi z podobných oborů. Moc se na to těším a přeji sobě i vám hodně úspěchů na cestě za svými cíli a sny. A za to, že jste zhlédli toto video, mám pro vás dárek. Analýzu rodinných financí v kostce a ukázku vzorového finančního plánu. Stačí zadat váš mail a obratem tuto pozornost získáte. Děkuji a těším se na spolupráci.